nebo pustíme zbylo na druhé straně. Hele, oni to předělali? Nebo se to nemusí prokecávat? Tam, ne, tam to se jen update. To už hodně dávno. Big Vix to umíš prostě moc dlouho. Kámo, máš Handly Notes? Ne, Handly Notes, ten... Píča, jak se to jmenuje? Angry Kay? Ano, tak ten to dělá za tebe. Aha, tak to mám, no. Mě to dělá BV. BV mi to dělá. Já nemám... Víc, to dělá, mám mobile, tak je... to dělá, tak... Já nemám tady to. Já mám DBMko. Uj. Tady za 5 minutu tím, že tady pláveš, ty vole. No. Tak jsi měl nadchození po vodě a mohli jsme tam doběhnout. Budeš tam mít Jiříku i s live nadávkama. Počkej, já musíš měla hodit odkaz, nebo počkej, mám ho uložený. A píš Ardal, jo, to bude, on to nejde. Tady mám něco uložený, uvidíme, jestli to bude fungovat. Ježíš, to je rychlost oproti tomu BFAčku. A pak vůbec zabíme. Au, vidíte? To je už nepustně ono, proč to zavřelo, jo. Na Ježiši Kriste, to snad ne. Dobře ty jako. A ten se neměl rýsit. Proč to zdamageovat, proč to zdamageovat? Potřeb. Ne, ty rybičky ne, ty se vrhnou po vás. Brát z vás nebudu, rychle musíme tady to kokota. Dobrý. Může to mrtvý? Ty hlavně zdrav pro sleta, jo, jděte do. Dobře. To že ti prostřeha. A scénáčka? Tendence byla přes Master. Ne jo, když tak to vypni, ty už jsi tam u toho ještě pořád. Já tady vezmu robota. Tady není na co umřít. Tady budou lidé koukat na to, co mám koukat. Drapt. Beru druhý, když tak. Já, až to půjde. Já ber. Ale? No, výborně. Takže to držím dobře, jo, držím to dobře. Drop, tu máme tři prdele. Takže bych tomu... Gz. To je mě, vole. Kurva. Gz? Se stal v kolečku, se stal. Já vím. Kde byl jde? Trval podobně, že jo, už jsem nesli chybě, no. Za klícku. To je, to byl všechno, ty stal všechno. Nemám. Já mám. Stal, ty vole. Bacha. Mám kick. Tak, a teď toho debila to ale vezmem. Já ho hned stunu. To by nemohl utíct. Jo jo, no. A teď bude sranda. Ne, že se... To záležka, já se to naagruju, nedamidžujte to, nedamidžujte to. Řekl jsem, nedamidžujte to. Ale jak tu? On nastrelil. Tak mi dělej. No ale Dave to damidžoval. Tak, teď to nějak rozměsíte. Teď já jsem to damidžoval jenom autoatakama. Prosím tě. Tak. To je jako bacha z těch kroploček hlavně. No staky. Dejte dechky a nic to neuděláš. Proč já jsem dostal pro boha? Já pro jistot. Ty vůl. Ale jsem ti to vysvětlil minule. Dobrý. Prostě nemusím řešit ten target potom, že plovat, lebo mi klesalo věc jako dva lidi naraz. A radši miněm cooldown, jako se tu prostě. Kočku první, Ne, tam toho debila, alarmáka, kočku potom. Vás tady zabije. Nejdřív alarmáka a pak kočku. Dobrý. To teď víte, že nám tady vyvolá armádu. Tak co, funguje ti odkaz? Borel is not responding. To aplikace provedla neplatnou operaci a proto bude ukončena. Error 404. Pan, že nám ten debil zrovna nezavolá posily. Já to táhnu trošku, jo. Ježiši. Jsi mě to urval. Já vím. Ještě, že jsem na ten... To bylo... Ještě, že jsem se na ten target koukal. Žít, ale. Tak, žárovku jedem, jo? Tak, no, jsem se radši a už běžej. Já jsem to říkal. Chyba jeden.
Au. Jo, a druhej za nás hned za ním. Co jste udělali? Jo, tu. Ty to sentrina jste mu nechali bejt a nezabili jste mu. To si děláš prdel. Já jsem to říkal, že tu sentrinu máte zabít. Já tě neslyším. Nevím, kde je. Au. Já jsem říkal, než zabijte toho blba, co tam je. Ten byl mrtvý, ne? Ale jsou tam dva? Evidentně ne. Jeden ten, co byl šekli. Říkal, že má jeden na sobě trapku, že byste ho měli zabít, že se proběhá a potom to pustíte, ale stejně jste se mu to vysrali. Jo, to byl ten v těch dveřích. Zapnul metu, ale že teď nepoumím metu na to prostě. Jakou metu? Jsme se trošičku zdrželi. Teda metu, no, ascendenci, jo. A čí je to vina? Tanka ne, já jsem z obliga. Dej mě tanka, když jel dopředu. Já jsem z obliga. Já se můžu jít dopředu, protože ta mobka má 15 mega, to byste zničili jak nic. A když všichni ostatní jdou za tebou jak robotí, tak co mám dělat? Za to já otrávit. Jdu zničit ty svouky, jo? Už to otrávil. Dobré. Vypnout zadní. A jdu pryč teda. Zatím zážeru teda. Zaskočím. Kdy? Jsou vypnuté všechny, ještě tam navíc na ní. Hej, jedno, běž. Jeden má zůstat živý. Jeden má živý. Nevypínej to. Je úplně tady, jedno, jde. Jdeme tady zase čekat. Dobře, tři, dva, no. Aha. Pěknej. Nevím, tady jsem byl relativně daleko, už se půnul. Ty byl u něj přímo. Nebyl jsem přímo. Naprvé budete muset skákat, nemám revival. A jo. Já se zaskáču. Já ještě potáhnu to šilinku, jo? Nebo vyskáču. Nežím si vyskáču tu kokotinu. Tak. Takhle je lepší, jo? Kdy se náhodou nezal. Na druhý už mám revival. Ta patrola. Tak, Adam mám. Kroso. Zkuste mi ho neurvat. Dám revival. Mám stun. Skáču. Zase mám stun, proč? Já jsem s tím zdoval Sejrano, ale kdy to tam bylo, tak já nevím, co... Jsem vědma? Vypadám jak vědma? Mám tady kouli nebo... Že bych to mohl hledat, já teď jsem to tam nechal. A kde? No na stole, kde asi. No tak to tam není, no. Máš? To tam není, no. Tady mám ascendence, easy. To nebude, že druhá vlepná potka pozdě. No nic. Máš, jedna, choď. Jak si užívat. Hlavně bacha, ty... jo, jsou tady obě ty patroly. Je, že jsem dal kryta. Je to dopryč, ty vole. Jsou damagey. Baterka pořešená, no teda. Jo? Mám ji. A tady byl tyhle ty vlastně. Nedívejte si, ta nebyla ta koule na likvidování jadů. My máme inženýra. Mám goblina, říkali jste, že goblin funguje, no tak. Já nevím. Pojď tam, jdem tam, jo? První jebnu torrent, já jebnu první torrent, pak Dave, jo? Tak je tam torrent. Ale... Já vám budu fandit. Proč? Máš jeden imp? Už jenom jeden. Máme jeden. Já ne.
Já na další NP nebudu mít to. Beru to, to mistrovskou. Jo jo. Já bych si rád bral první. Já bych si s dovolením také vzal. Mě to úplně. Já bych si s dovolením také vzal. Ne, kvůli damage. Impově. Jo jo, pikuju. Já vím, stůl. Blbě. Sledovat ty, sledovat když tak. Že tam na nich je jeden. Nedávat dva na jednou. Dobrý. Na kopu. Chcete na sud, chcete použít. Mám jewel crafting, když tak. Tohle může někdo použít, ten sud. A nevím kdo, se to nepamatuji. Robi. Jo, pizda je na druhé Monk? Straně. A jídlo. Já ho zkusím vzít, myslím, že bych ho měl kladnout. Jo, vidíš, žradlo. Nemám tu. Tak, mám tady někdo z cookingu. Nechoďte tam. Já mám cooking. Tak vezmi žradlo. Zadem. Jo, počkej. Zadem. No teď jdu zadem, ty kecko, prosím tě, jsme řešili to žrádlo, slepo. Žrádlo. No ano. Tady jsou na jewelcrafting nejdu. Já mám jewelcraft. Tak rozbíj sochu. Jo, taky jewelcrafting. Tak bych počkal na ty impy. A zničil bych ty impy. To je pravda. Tak vezmem impíky. Mám nabitej torrent. Tam tam stun. Dobře, dej tam stun a tam pak jednu torrent. Dobře, už je to mrtvé. Damage, easy damage. Tak vzal bych tyhle ty... To kupíš co běž? Já vezmu tyhle dva, hele. Do prdela. Nebe, ještě ne, ještě dobrý. Aby jsme se zbavili... To ten debuff tikne iba dvakrát. Doufám, že ta enforcerka se neotočí. Myslíš... A nepůjdete prosím, bursting? Já to radši vytáhnu. Jo, kvůli tej patrole tadyhle. Bursting nebo co? Bursting, bursting. No, ona se tikne dvakrát, pokud kam ona správně nerefreshneš, jo. Ale když to refreshneš, tak to konci. Já myslím, že dá... Jdu nahoru. Já myslím, že to tikne dvakrát, tak to ani tak je zlé. No, jako když to tikne dvakrát za 50%. Já si myslím, že ta patrola jde jinam. Plus počítej s tím, že se tím může stát, že to refreshnou těsně třeba chvíli. Máš jen svůj cerku. 4 krat, ne? No, ale... No, to 4 krat by se nedal určitě, ale jako dvakrát. Já tak 9 stakou, je to zatím v pohodě. Potom to můžem zavolat neskôr. Je schovaná? Já si myslím, že kdyby se tady tu odpadl. Je, to nejde přes ten strom, takhle. Ne, musíš ej, tady za roh. Jak jsem já, za roh, tak za... Tady jak jsem já, tak za roh. Jo, teď plesím, vole! Tam to funguje. A jak budeš zelený? Jež jako... Ten zelený to kružok hamby. Já zatežím okno? Ne, nemůžu. Jsme ho otevřít. Jak to, vole? Jež tady za mnou a je na zek. To smrdí to žrádlo. Tak, tady to na debila, beru debila a ještě to ne... Dobrý. A se to body pullnul, sorry. A pozor, jde nám ať no, prostě to rozbili, jsem říkal, že vezmu debila. Ale ty to nepríjde tě ten, lebo jsme zabili enforcer. Jo, vlastně, pravda, jo. Dobrý. Jaký na druhé? Sorry, ne. Já chci taky, jaký bakrš. Takže jsem tam viděl Dave'a, že tam já k tomu šel. Ten tu mrchu. Tak nám neuteče ještě. Tak, debila. A otáhni ho odpíš pryč, aby někdo zvedně to hlada. Je hezky, že to půlnete, když mám tam na cooldownu, jo. Ale větě, to jsem půlol či burst, tam jako healer. Natáhni to tady za ten roh, zároveň. A teď je to v pohodě. Ale ať můžem zvednout další, zvedni toho healera. Vyberem. Má myslel jako za roh tady ke mně, no a tady jedno, prostě to otáhni dál, tam bude mít ještě ten buff, je blízko. Myslíš? Jo, to se mnohem bylo. Ale tak když už zabijeme, než přijde. Ježíš, ten poslední boss bude oprus. No uvidíš. Jestli... Má ještě trošku dozadu. A už má zvýšený APčko. Trošku dozadu ještě. Jestli to, jestli... Kluk to chytá, dobrý. Hlavně si má o tu při, teda Neo tady připravený dostateční healy. Jednoznačně, vole. Další. Ta na to funguje FD, jo? Takže až tě zaměří očičko, tak zasimuluj. Po se to dá to. Asi hodím ten.
A mám blur, takže v pohodě. To bylo pro Marečka, zbytek to asi nemá moc tak avoidnout. Můžete za zeď, když těla zaměří. O to k tomu, že taky avoidnout. Tam o druhej. 8 co to dám, tohle zjete za zeď, když vás zaměří. A to se prejíli, v pohodě. Ale snížil vám to damage o 50%. 10 staků, ty kráso. Jasně, teď by to procentíš, že jsi to mrtvej, fuck off, vole. No, přežiru, vole. Teď je stejně první z damage a brečíte hrozný, tak a... A teď ještě ta socha, ne? Někde. Je ta socha. No to jsme rozbili, ne? Ne, socha tady nebyla. Socha tady vůbec nebyla. Na ní mluvili, ale žádná tu vůbec nebyla. No právě, jsem si říkal. Enforcerku ještě jednu, protože trapa tam taky není. Ano. Ale byl tam nějaký buff nebo debuff, snad co jsem... Tak to už jsem. No vzali jsme jídlo, vzali jsme laternu. A kde se dá dolů skočit? Jděte dolů, normálně tady tudy. Skočte, tady tudy. Tak tam skočíme, no. Bude těžko i být. No ale kam ale jsem, strčím, taky mobové. Já nemám kam dát, jako jo. Oda, prehylujem. No to nevím, jako. Jule, až vypadnou tam ty dva kreténi, spíš tři, oni jdou sem, že jo? Ne, a tady se dá schovat, ještě tak za mnou. Dobrý, jdou pryč. Ale ještě taky můžeme vzít taky. Třenky. Asi když tak hodím metu. To je to pohoda, nevím, to je. Dovej se ty krávo, blbá. Už další nestihne. Možná, tak stihla. Vlastně. Dobrý. No, ten trž stejně potřebujeme, tak ho můžeš jít k tomu obavím, on stejně nic nedělá. Vezmu ho. Jo, trošku je zatáhnu, on sem jde debil. Jo? No to nevadí, vezmu ho k tomu, on jenom klivuje. To vadí no tak tobě, jděte toho démona, teda toho inkvizitora, jo? A to stunu. Jako, akorát majíčka bacha, jako ostatní, když budu něj takový. Já budu dostávat stuny, a když budu dostávat stuny já, tak je to v pohodě. Ty uhneš. Tomu se dá uhnout. Tady já vím, ale já to nevidím pořádně přes ten bordel, takže budu dostávat stuny. Já vůbec nevidím hlavně kde seš. Inquisitor je mrtvej, tak je to dobrý. Já nevidím přes ty skurvený stromy, blbý. Dobrý, teď už vidím lépe. No, tady přes ten bordel prostě to nebylo vidět, když jsem v targetu toho Inquisitora. Kvůli agru, víš? To je furt skytiž, víš? Tak já tam musím dělat damage na to. Jako odtud se třeba relativně blíží urvání. Kurá. No, to tak prostě je, no. Já ho brzo celýho otuka pošlu do prdele, ty vole, s tou jeho damage. Já bych ho neposílal do prdele, protože otuk točí. Ale stejně pak bude muset zít trash, jo. Jste ready? Já jsem... Otuk točí, ale DPS, jsem tu první já, toto. Rozhodněte se rychle. Já bych ho nádal. 3, 2, 1, beru. Nedemidžovat ještě teď. Pojďte se staknout. Už si to připravuješ na BFAčko, hej? Nedemidžovat. Možte. Přestaň ti demidžovat. No tak je skytiš, ne? Tak... A to bude horší. To, máte... Já to ještě dotáhnu k těm impům, tak je to u imp... A... Tak neotáhnu. To má nějaké kuličky. Když to nejde. Teď mi o tu přetočí, protože mi nevyšte kudlo. Tak ho zabíj, ne? A nevím, co děláš. Piče, to dneska no, taky hraju na kokota, jo. Ještě tu, dobrý, už je tam mrtvý. Kopu. Další. Tak, tahuj. No, tak to bude lepší už. Teď už bude líp, no. Teď se mě potáhla. Šilinku lépe. Ještě je tam jeden. Tohle jedno. Pěkně. Sexy. Tady je místo, jo? No, to mělo být opačně. To nebylo, nebyli jste staknutý, já jsem neměl kam se skoro hnout. Či to má HP? Ale to nevadí. To má HP? Porno se to vajplo. Další inferno, je už jo. Tam stan. Stan. Kovod Huskyho třeba.
Jaký stan? Říkám, stan třeba od Huskyho, že jo? Možná si najdem takovou dojku. Tak ještě ne. A teraz nebudem hledat. Já jsem teď asi, vole, to se vteřiny neutočilo. Jak to? Protože jsem to neměl nakliklý toho bose. Výhovorky, výhovorky. Jsi autista. Doufám, že to hodem neslyší. Tak, a zabijem ještě nějaký odpaďáky, 5% potřebujem. Ať se nemusíme vracet. Nebo to dá tam ten debil? To nedává, ne? Procentu. Ne, jdem, to nedává. Enfoxeka je tady, ta to dá, ne? Jo, to dá. Dobře. To dává 6. Tak to je pěkně. Jo, tahnu. 25 konkrétně. Za rožeky tahnu. Výborně. Já věřím, že on to udíluje, takže tam je. Děkujem, že má někdo o mne důvěr. Já mu věřím, Neovi, ale tak proč bych mu to měl dělat tady těžší, když to můžu zatáhnout. Aby jsem se nenudil. Já to tady pěkně můžu zatáhnout. Když se dostanou všichni, tak to většinou zabije, jako takže. Já to můžu tady hezky zatáhnout mezi. A hnedka od tam teď vypadněte, jo, protože vlastně nepřijede, my jsou mrtví, tak to. To by přijalo? No, já. Právě jsem si říkal, ono to je naštěstí. Vacha na patrolu. Pát. Já si počkám. No, ale dva to nebudou. No, dvě časy to nebudou, no. To už nejsou dávno. Tak. A jdem klikat. Jdem doleva. Jdu doprava nahoru, jo? Doprava nahoru. Případně dolů, podle toho, co bude blíž. Jdu dolů. Pravo dole, tak běžte někdo pravo nahoru. Jdem ještě vlavo hore. Ano, nahoru. Proto. Jak to přiblížit, abych je viděl? Aktuálně. Máme demo. Já počkám nahoře, tady. Nakliknu. Ocean, dlouhé rukávy, ženská, černá. Ještě jednoho potřebujem. Ten byl? A Vesta? Jo, ten nebyl. Byl někdo dole? Já jsem byl dole tady napravo. Vidím jeho štyroch na mapě. Jak? Jednoho. Tak zkus to ale ne, počkej, dole? Zkusím ve chvíli. Aha, jdu hore. Vlavo hore někdo byl? Teď tam jdu. Dobre, tak nebyl. Tam. Jo, mám ho doprava. Máš? Doprava. Kolik já to ještě bude loadovat, trochu? Ty na jedné časti se taky už vzdaluje. Ale prosím tě, to nemá. Víte, že Star Augur Stravus je tak chytrý, že jeho hlava váží třikrát víc jak většina urození. A víc jak šestkrát jak obyčejný. A myslíš, že ta hlava bude i dvakrát tak jako cenější? Tady tak píšou. Povídají, že prej váží třikrát víc jak obyčejného urozeného a šestkrát víc obyčejného. Ano. A myslíš, že to je určitě tím, že je tak mudrý? Není tam iba nějaký zvyk? A nebo prostě je těžký vákuum, no. Alebo no. To je těžký. Stišklo, no tak teď mi těšíš, že mě otuk nepřetočil. To tě nepřetočím, já si šetřím takovou dobrý, vole. Já taky šetřím. No ale někteří z nás nemají A-beam každých 30 sekund. Ticho. Já to vezmu, jo? Takže běžte. Tak já už si přehodím set. Housa, hejsa do Brandeisa. Brandeis je kousek odsaď. Takže to nemá zase tak daleko. Prostě. My nemáme kombatres, že ne? Máme. Ne, jo. Máme. Nemáme. Nemáme. Podle toho, či ho máme zapnutý. Antro, něco nejde, ale to skáče a tebe. Kdo chce, aby to na koho? Na mě, ne? No, na tebe. Tak běž taky. Kdy bude ten? Já bych potřeboval vědět, kdy si mám dám flašku, teď. Tam velko. Dneska se to půjde. Jo, velko. A vám, hejde. Aha, trošku vytáhnu, jo? Jedem. Jsem lek, ať to není hnedka zase, no, to tam stejně jebne, no. Tornádu vyberu, jo? Tornádu vyberu. Jeden image, bitch. No, proč to jde na mě? Ještě tohle vyberu. Takže jsi moc blízko, říkám, běž.
Dobrý. Já mám dispel. Říkám, že máte pohodě, pohodě, teď já mám devku, mě to nic nedělá. Oh! Mě to urval. Tak už budete... Byl jsem ve spunu, víš? Já jsem vám vybral ty mrtky tajlek. Já jsem vám vybral ty mrtky tajlek, víš? Aby milíci tady měli prostě. Až vyberu, mám dispel. Dobře, jdu tam. Máme tu, nepotřebuji healovat. Co to nadávání tady máme, to je kouzelný tadyhle. Se dneska totiž vařili tadyhle v 10 večer ptáci, tatínek si vymyslel, aby neměl hladeček. Máme tu, nepotřebuji healovat. Mám. Tak já vezmu dva, nebo ty tři rovnou tady, počkej. Počkám, až se to udělá. Dobře, dám si devku. Jak mi to tady vypadalo? Dám to na ty další. Kokotiny, čo bude kastit, si dajte nějaké personální devky. Dám si devku, jeden koláč. Tu healuje meta. Tak. A ten další už nevezmu. Ještě nemám devky, nechci tadyhle zbytečně chytat devky. To vypadá. Nemal by si chci. Teď bude tady krojc uprostřed krásný. Aaaa, mal jsem to být. Tak, tahnu to z toho. Tady ještě místo docela. Pojď sem ty debilé. Tak to na koně. Tak to je před očí. Co je z toho za klíč? Neřeknu, koně nezvedete. Tohle asi nikdo nechce, že jo, ty vrysty. To jede? Já vidím teda ne, tohle, ne, ne. Já vidím teda tohleto. Chcete jít BRHčko? Ne, já teda vidím něco jiného. Já vidím tohle z toho. Darme, prosím tě. Prosím tě. Přesně, jak to má, no, tak to je správně. Respektive, teda takhle, no. Vidíš se, že středí. Total. Co to je? Děti, to říkám. Jo, to někam. Jediný v Twindivich metru jsi první, jinak všude jsi v třetí. No protože to je jen ten boss, jo, v totálu asi možná, jako jo, když dám všechno. No on ukazoval, totál. Když tam dám totál, tak je tam tohle. To říkám. Chudák Dave, ty, chudák. Dave, nehraješ náhodou DHčku, který má největší burst? V kasínu. Ano, jdem všude. Jdem to BRHčko, chcete ho skočit? Ne, nechci. Ale to nebude špatný, teď jen tyranikal. Odkedy jsem povedal BRHčko, tak mám svůj pocit, že neznašem BRHčko, tak mám pocit, BRHčko, že... Ale to je to... BRHčko. Nebo pak koukej, je to tohle. Koukej. Pak je to tohle. Co? Pojď, pak Danny. No, ten Charge It Smash je největší fail. Pojď, zkusíme Vardeny. Já musím nějak vypnout. On nemá rád BRHčko, tak dáme Vardeny, co? A ten 19. To nevadí. Ale si teda něco jiného. Cože? Co říkáš? Ale já ne, protože já dneska si to velím, když tak jestli tady nikdo mi se mě. Vorel si chce. Zítra bych dál, jo. Ale... Pan Vorel si chce. Vorel bude, pojď Vorle. Bez já nevím, jestli budu mít kámo safe, teďka skáču poslední a nevím, jestli budu safe. No tak uvidíš. Dobře, tak to zkusíme s Vorlem, no. Ale takže pánové, musíte se učit, no ještě. Běž to prdele. A že, když tak to ponížení, jsem fucking healer. Tým jako tady machruješ, jo? Ano. A to chce hrát prosím prísta, jo, v BFAčku. A teď tady takhle honí se šamanem. Já bych vej tebou zůstal u šamana, ale... No.
A ještě... Já mě nebaví healovat s tím šavanem. A tak dělej damage. Level. Tak dělej damage. A to mě jak nebaví, to je hrozná nuda. Ty vole, tak... Tankuj. No? To ještě větší nuda, to jsem byl DHčko na začátku natáče, že... Pojď snou budu tankovat a to mě tak nějak nebavilo. To je první raid, vole, Emerald, vole. Kde prostě tanci dělali úplný hovr. Dobře, máme Maroše. To my zase počkáme, toto my budeme rádi, veď. Počkej, tak co teda chcete jít? Já dokletím k Vardenu. Pokud teda Vorel půjde, tak to můžeme zkusit. A jaký Vardeny? Ty chce, proč Vardeny, pro boha? Ne, Vardeny ne. Ten Vardenás, nemá ten lepší klíč. Prý se mi líbí hrozně ta holina, jsou. Tak to já vezmu Paladino. Ale všetkým se pláčí, tak asi holi na to. Tak pojďte radši to, tak pojďte radši, tady mám Asharu 19. Já mám Neltarion 19. Jako Asharu, jsi si jistý, druhý boss, který zruší každýho, kdo nemá defu. A já mám Upper Karaza, teda Lower Karaza 20. Pomelover. Ne, ne, Elka, s bolsterem jo. Posledný. Jo, pohoda. A je nejde bolster. To vlastně bolsterem s tím. Neserte mi, nebo ze... Ale nebo jako já jsem Alkazecko nechodil, to by musel tanknout někdo jiný, třeba Vural. A tady mám krásný Black Luke 7, ne? Nevím, no. Hej, jako, teďka jsem to zapřemýšlel a je tam Roguna a pokud vím, tak je, teďka jsou bosníky bosové. No, ty nevím, a ten bude tak bolet, ale tak bolet, že nevíš, co je bolest. Jenom tak jako, jenom tak...